Shazam! Vítám vás u dalšího videa a vítám vás u takového uvítacího videa u tripu na Krétu, jelikož dnes, jakoby zítra, odlétám na Krétu, tak jsem se rozhodl udělat trip, kde vás prostě jedeme na letiště, odlítáme a všechny tyhle typy, takže ve 3 máme být na letišti Václava a v 5 odlétáme, takže tam v 9 ráno budeme, takže já vám vlastně budu přenášet rozjízdové sestry. Ještě tady nevím, jestli to bude jedno celé video, nebo to bude vycházet takový po částech, a třeba to bude jedno celé video, ale ještě nevím, takže v půl 12 vlastně odjíždíme, ve 3 ráno mám být na letiště Václava a v 5 odlétáme. Cesta bude to asi tak 3 hodiny a prostě ty sestry vyjdou prostě, takže tam asi nebude večera, anebo když jo, tak asi nevím, jestli to bude určitě zaneslana a teď jako úplně nevím, to jestli tím heslem jako Řecko, víte co? To mě nějaký hotelu, takže já doufám, že vám ten trip bude líbit. Taky si znovu možná můj pozdrav. Ty vše vedlejší, které honí ten trip na Krétu, to je výjde. No a tak se tady s vámi loučím a u příštího videa, které bude trip na Krétu. Čus!